Boxing podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák. Dnes natáčíme mimořádný díl pouze review k víkendovému fantastickému duelu Fury Usik v Riádu. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Seifert, Tonda Vavrda. Nazár. Jako hosty máme dneska dva naše kamarády, se kterými probíráme boxerské věci, za mě minimálně 12, možná 14 let. Přizvali jsme si je do našeho podcastu, jako to to nejen hardcore fans, ale taky velmi zkušené odborníky. Oldu? Zdravím všechny posluchače, levýho háku. Martina? Taky zdravím všechny posluchače. My děkujeme za pozvání. Nyní se přesuneme do sobotní noci, kdy se v Riádu v Saudské Arábii odehrál event nazvaný Ring of Fire, kde hlavním zápasem večera byl zápas o Undisputed Pass, nově vytvořený, ve kterém se utkal Tyson Fury, jakožto držitel WBC pásu a proti němu stál šampion držící tři pásy IBF, WBO a WBA, Oleksandr Usyk. Myslím si, že tenhle zápas splnil naprosto všechno, co jsme do něj vkládali a jaké očekávání jsme měli. Stala se z toho nezapomenutelná bitva, která měla všechny zvraty a i ten výsledek byl velmi těsný. A jak jsme to viděli, tak Martine, začni. Hele, tak uh, za mě jednoznačná záležitost uh, ve prospěch Musika. Tam, jako podle mě, nebylo víceméně co řešit. 115, 112, Usik začal velice dobře, první tři kola šly za ním, pak Fury chytl, chytl jako tu zdálenost, začal si ho jako naťukávat, začalo rozebírat. osmým kole přišla tvrdá bomba na nos, která mu zřejmě, zře zřejmě Fury mu zlomila nos. To bylo vidět, že ho šokovalo devátý kolo totální demolice, 10-11, jednoznačně úsik, 12. jsem dal Furymu, tam jako není, není asi o čem. Tam se asi všichni i zhodnou jako na tom, jak ty kola jako měly být. Myslím si, že ta kontroverze tam jako nemohla v ničem být. Mě by zajímal určitě jako pohled Oldy, jak to viděl on? Takhle já nebudu konkrétně mluvit kolo po kole, ale já to vidělo tak, že první kolo bylo jasně pro Usika. Od druhého kola dalo, dalo se to dát 50-50, druhý, třetí se dalo dát klidně Furymu pak se bral jasně o těže, kdy to vypadalo, že to má pod kontrolou až, až do toho osmého kola, kdy chytnul tu zadní na nos. A jako očekával, že to takhle zůstane, bohužel, bohužel ten úsik přidal, přidal, přidal gír, jako vždycky, on vždycky zrychlí, že, v těch závěrečných kolech. A mrzelo mě, že Juri se prostě nedržel toho plánu. Začal, začal klasicky šaškovat, začal si hrát na Aliho v rohu. To bylo teda z začátku ty první tři kola. Ale ne, nepovedlo se mu držet si usika od sebe. Schytával tam jsem tam ty zadní, takový ten jeho cross, capák. Něco, on, on To není ani capák, ani hák, Že něco mezi tím. A furt mu tam procházeli v průběhu těch kol a potom jenom přibývali, že jo? Takže mě mrzelo, že v podstatě vyhratelný zápas pro Furyho si nechal projet mezi prsty tu svoji nesoustředěností, jo. Jako kdyby šel, kdyby přidal a něco do těch kombinací, že on ho krásně chytal na ty spotky, čistě, hraničně nic nešlo vyložit pod pásy, když si teda úsík štěžoval, jako vždycky, že jo, ale nevyužil, nevy, nevyužil, tu převahu, kterou měl v průběhu od, dejme tomu, od toho třetího do toho sedmého kola, kdy toho, toho zamknul, zamknul, čemuž jsem nad tím jsem hodně pochyboval před tím zápasem, jestli se mu vůbec podaří rychlostně stíhat usika. a byl jsem milé překvapený, že ano, ačkoliv už to nebyl ten pohybově stejný Fury, jaký jsme viděli v zápase Christian Hemrem, s Kličkem, nebo ve dvojce s Wilderem. Prostě ta koordinace těch pohybů už tam nebyla taková, nebyl to ten top Fury, podle mě, ano. Jako myslím si, že jako takhle, oba dva, oba dva jsou na sestupu. Ani jeden už není v prime, podle mě, nejsou v top formě, ale pořád, pořád udělali krásný koukatelný zápas pro diváka. Dobré. Tondo. Koukám, že, ne, že to, že nejsem jediný ukecaný, to je dobře. Ale já teda jako to, no, já se asi půjdu, půjdu zahrávat, protože já ty tě body těch prvních kolek viděl trošku jinak. A prostě zároveň teda první polovina jako 4-2 u mě, u pro a tam to fakt jako vypadalo pro ně, pro něj hodně dobře. Nevím, nevím proč povolil, protože jako pátým, šestým kole si myslím, že tam měl, tam měl jako i, i chycenýho. Ne Krásně, i zvedáky mu tam procházeli na tu bradu. A jako všechno no, no, no. že ten úsik není, jak, jak ten úsik není vymlácený, jak celou tu kariéru díky tomu svým stylu neschytal tolik ran, že jo? takže prostě půl těch není vymlácený, tak dokáže absorbovat ty údery a někoho nehne to s ním. Jako boxoval. Kdokoliv, kdokoliv jiný, jako třeba White, že jo, si lehnu potom zvedáku na bradu, jo. Nebo ono nechytil ani jako úplně jako na tu bradu, si myslím, že to nebyl úplně jako čistý úder, on to umí prostě ten musik, no a hlavně, jak říkáš, jako není omlácený, takže, takže, to je strašně zná, když jako máš styl, kdy, kdy nejdeš hlavou, kdy ty údery nezastavuješ hlavou, hlavou a tělem, myslím si, že, na, že možná jako víc mu nechutnali ty spotky, ještě víc, že tam prostě, kdo jsme se bavili s Alešem, jako za mě, za mě, prostě v těch posledních zápasek soupeři Lomačenka a Usika objevili, objevili, jestli mají nějakou slavu, tady ty dva, tak jsou to spotky. Rozhodně takže tomu tam jako, ale já fakt jako nechápu, proč ho, ne, proč ho, pustil, tam to vypadalo i dobře jako v tom rohu komunikačně, dokud tam teda do toho nezačal kecat ten, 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 blázen Fury starý, ale jako vypadalo to i, že to takhle má jako taktiku, že, že to trošku povolej, uvidí, co, co, co už si zkusí, pak ho rozeberou na spotky a jako za mě jako otázka, proč to nedokončil, jako jestli neměl na to kondičně, jestli se bál, jestli se necítil kondičně, nevím, jako Je mělo, to... to... mělo, mělo, v, šestým kole, v šestým kole ho mělo na lopatě, měl já už jsem, já už jsem se, já už jsem se jako říkal, ty vole, uvidím, uvidím poprvé usika jako, jako klečet, nebude mi, to úplně jako příjemný, protože ho fakt jako mám rád a, jako je to levák, takže prostě pro něj mám vždycky slavost. Nevím, no v šesté, sedmý kole se to začalo lámat a osmý, devátý, tam to bylo jednoznačný. Čech, všechna čest, co úsik, která co Fury dokáže ustát, i když jako je roztančený, i když je nakouřený, to samý co pro Fury, co si říkal teď jako bradě, tak to samý platí pro Fury, pro Furyho jakoby tu vůli, on je prostě fighter. no jako myslím si, že spousta lidí, spousta lidí vyšla na prdel už po tom prvním háku, který ho chčapnul a on to nějakým způsobem jako utancoval, měl si možná i kleknout, možná to by bylo pro něj lepší, ale prostě jako ono se to krásně takhle radí no a a od toho, od tohodle, od desátý kolo, tam první minutu, teda jako tam byl těžce v problémech to jako, to byl sám poprvý, co jsem ho viděl, jako zvednout zvednout i ruce do dvojáků Furyho jako tam se to zlomilo, prostě ten to osmý kolo, ten, ten zlomený nos, kdy vlastně jako usik, usik, nebo nos, kdy usik vlastně mu ukázal, že ho dokáže zranit, tak si myslím, že to prostě jako tím, tím mu otřáslo a tam se, tam se to zlomilo, no. to devátý to dorazilo a to, že, to, že usik nevyhrál 12. kolo, už jako asi podle mě nehrál úplně tak roli, já prostě nechápu to budování toho jednoho rozhodčího 114, 113 jako pro Furyho, ale že někdo, někdo brečí, že, že měl Fury vyhrát jako prohrál si to sám ten zápas, jako za mě, za mě to byl jako fantastický zápas v tom hledu, že tam bylo vidět, že jako ty, ty olda, olda, říká, že nejsou v Primeu, já si, ona je otázka, co znamená jako v jejich případě Prime, jo. já si myslím, že Prime je i to, když se dokáže perfektně připravit, máš jako jasně, jasně danou taktiku, máš i plán B, což vlastně jako oba dva v tomhle zápase za mě i jako předvedli tam ty první kola byly nádherný, prostě to bylo vidět, jak jako se načítají, jak tam hledají tu skulinku, jak, se, jak hledají prostě tu možnost toho druhého nachytat. Za mě, za mě, ten zápas měl všechno, měl tam zvrát, protože Fury měl navrh, pak se to otočilo, devátýho kola to byla docela i bitka, desátý nebo teda dvanáctý kolo taky parádní, jako za mě, za mě, jako oba dva ukázali, že momentálně, i když třeba nejsou v prýmu, jak ty říkáš, tak furt jsou o level než, než zbytek ty divize. OK. Tak si slovo vezmu teď já. Já jsem to viděl podobně jako Martin. Ten začátek jako šel samozřejmě za Usikem, pak převzalo těže že Fury o tom bez debat. Ten, ten zlom, který já tam vidím a to, proč třeba pak se Fury položil, byl fakt toho, že od toho prvního kola, kde mimochodem těsně na konci poprvé dostal ten hák, capák a dost mu to rozkrvá celou nos, což bylo to první znamení v tom v té první přestávce už tam smrkal krev. Ale to myslím, že bylo jenom takový jako jenom známka, že se na něj ten úsek může šáhnout. Ale on mu konstantně úsek chodil na ty spotky z té přední ruky a když nenaznačil jako ze své přední ruky, tak to dal ze zadní ruky a celý, celý vlastně jako ten, ty spotky měl úplně rozbitý. A myslím si, že jako mu to nevadilo. Jel, začal přebírat ty otěže o těže zápasů trefoval jak ty zvedáky, tak samozřejmě ty háky, ale ve finále v tom sedmém kole se to začalo propisovat. Jo? těch úderů na ten spodek Fury schytal strašně moc a při jeho váze, kterou já jsem čekal, že bude ještě vyšší, já jsem čekal, že fakt bude mít přes 120, že bude mít tak 121, 122, šel níž, aby byl lehčí, ale samozřejmě se, podle mě se ta odolnost jeho o malinko snížila a prostě jako se těch x úderů těch body shotů prostě propsalo a, z, a on už neměl kam zařadit. Kdež to potom v sedmým kole na Twitteru a samozřejmě všude ještě koluje to video, že si měl údajně fouknout z inhalátoru, ale je tam vlastně přepis toho, že líbal ten kříž. A jestli je to fakt jako ten kříž, tak já musím říct, že jako tady můžeme vidět to, co jako s člověkem dělá ta víra. jako srovnat si usika ze sedmého a z osmého kola je, jsou dva rozdílní usikové, ale měl to vlastně to stejný, měl jak s AJM, tak je v prvním, tak i hlavně v tom druhém zápase. Od toho osmého kola prostě přestal fungovat Fury mu přestali fungovat dvě věci. Přestal mu fungovat ten pohyb a přestala mu fungovat přední ruka, se kterou si ho neustále držel. A od osmého kola, viděl jsem skvělou ta statistiku, od osmého kola dal úsik v úplně ten Furyho jab eliminoval a hlavně přestřílal dvojnásobně v powerpunchích Furyho. A to je ta známka, že vlastně ještě víc zkrátil vzdálenost. Celou dobu se ji snažil zkracovat, pochopitelně, aby se na toho Furyho šáhnul. Ale od toho osmého kola ještě víc zkrátil a trefoval. A samozřejmě výsledkem byl. ať za prvý jako ten down, který já si myslím, že rozočínal zastavil čtvrtinu težiny před totálním koncem, a myslím si, že kdyby ten napřežený úder, který Usyk měl, trefil, tak je po zápase, že už se nezvedne. To je první záležitost. Nikdo by neřekl, ani kdyby zastavil ten zápas teďka, tak by, jako v těch provazech, tak by nikdo nic neřekl. To je první záležitost. A druhá, uh, oceňuju Furyho recovery, protože jako to, co předvedl, stejně jako s Wildrem v prvním zápase, prostě on se je schopen vrátit do toho zápasu po takovýhle brutální bitce. A to, to, jako v jeho letech a s tím, co tahá jako za váhu, tak velký klobouk. Já jsem mu dali 10, 11 samozřejmě, u 12. hele, ve 12. znovu přestřílel toho Furyho, abych mu 12. kolo nedal, ale OK, dali mu ho, nemám jako problém s tím 114, 113 za mě, to bylo 115, 112 a jako na to dávám krk. Ale jak říkám, mně se líbí jeho recovery, fakt jako ještě furtní umí pracovat, i po tom, co jako schytal fakt osmý, ale hodně těžký down, jako v kariéře. A když se ty downy načítají s Wildrem, to, to nebyly jako jednoduché bomby, tak tady vypadal s Usikem, vypadal fakt špatně. Poprvé si myslím, že vypadal tak, že vůbec nevěděl, kde jako je, možná od té první bomby toho Wildra, ale tady nevěděl, kde je. A je jasný, že Usik v těch svých úderech má ráno. Tam to bylo vidět, tam to bylo vidět, jak jako před tím, před tím odmává, ne, před tím, před tím počítáním. Já nevím, jestli jste, jestli jste si to všimli, ono to je vidět i v těch upakovaných záběrech. Tam je krásně vidět, jak dostane tu poslední ránu a Fury mu jdou ty oči úplně, tam je vidět bělmo. On má ty oči úplně jako v prdeli. Jako jo, jako, ale, ale zase, jako vzhledem na věk, jo, jako ono se furt zapomíná na to, že Usyk je starší než, než Fury, jo u Furyho, to je podobný jako s, jako, jako s Mike'em Tysonem, že jo? tam, tam to bude strašně zajímavý prostě, nebo tam jsem strašně zjadavý, co tam udělá za prvý ten věk a, a za druhý ten, ta životospráva, jako ono zase, když to vezme, když se bavím o tom, že, že není usik obouchaný, tak není obouchaný vlastně ani, ani dá se jako Fury, on jako, on tam měl, on, je moje 35, ale on měl třídal tu pauzu, že Takže on je sice teda jak, jakou pauzu, ale měl tam prostě pauzu, tři ruky neboxoval. To znamená, že vlastně on jako reálně de facto ten kluk není jako, tomu není, jemu není 35, ale 32, jo. Takže jako u něj, u si myslím, že ten praj nebo prostě ta ta, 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 kvalita nebo to kam růst, nerůst, u něj je to prostě hlavně o hlavě a o tom, jestli se mu chce a jemu se prostě podle mě už jako víc nechce, než on už vidí, on už vidí jenom ty prachy, má ten, má ten život, který si přál. Je, v tomhle mi trošku připomíná, bytě teda jako výkonnostně na tom líp, tak tomhle mi trošku připomíná Konora, On strašně toužil potom být jakoby obletovaný, hvězdnej, vydělávat obrovský prachy a když to má, tak vlastně jako ztrácí strá, tu motivaci něco dokázat. Když to usik tu motivaci má obrovskou, on to řekl krásně ten kličko, on neboxoval jenom za sebe. On byl pod obrovským tlakem, stejně jako Lomačenko, stejně jako Berinčík, Taky to určitě někde jste zaregistrovali, jak je vlastně, vlastně všechny tři oslavují, protože prostě během osmi dnů tři Ukrajinci získali tituly mistrů světa a už si to teda jako vzal se parádou a pro jistotu si vzal těch pásů osm nebo kolik, že? Já si myslím, že těch osm downů, který zažil Fury, mu tu odolnost právě že narušili. Že třeba dřív by s ním jakoby ty údery tolik nehnuli jako teď s tím proti Usykovi, že jo? Já myslím, že ten Wilder ho kreknul. jako. Totálně, jako to, ty tři zápasy s Wilderem ho, na, na, se na něm evidentně podepsali, tam ta koordinace pohybu už tam nebyla taková, jako byla, byla dřív. Hele, ale když ti do toho skočím, tak uh, když se podíváš na downy od Wildera, tak to byl prostě flash mm -hmm. a na zem. Rozumím, tak to dána, okamžitě. To je když tě klopne kůň, že jo? To když tě klopne kůň, to něco jiného ale. Teď... Jasně, ale dostal ten úder a on nebyl úplně mimo třeba v, v, jasně v té dvojce nebo v té jedničce, když si lehl na ty záda, tak to bylo jasný. Ale on si vždycky klekl. Okamžitě se díval na rozhočí a věděl že. Pořád byl při smyslech. Pořád byl při spyslech, a tady tady, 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 byl prostě... mimo, tady byl mimo, tady mu prostě lítaly nohy úplně. Podlamovali se mu nohy a. Ale tohle byl, byl podobný down, tohle byl podobný vlastně, jak schytil v tom, myslím, že v tom třetím kole, v tom třetím, v tom, jo, v tom, třetím zápase s Widerem, nebo druhým, třetím, třetím, říkám to dobře, kdy tam vlastně jako si naběhl na ten kontr, už si byl strašně jistý, naběhl se na kontr a pak, pak dostal ještě jednu a šel, šel do kole, tady si, tady právě, když zatímco proti Validerovi udělal to, že, ne, že, si kleknu, že vlastně to bylo takový, jak, ho jako kolem pasu, že jo, tak tady to neudělal, tady prostě se to snažil za každou cenu ustát a to je podle mě ta chyba, já si, já jako ale od toho zápasu s Vajderem jako uběhlo dost, těch zápasů uběhlo dost času a on neměl tak těžký soupeře, aby to s tím nějaký způsobem jako zamávalo ten... Dostal Enganua, který dostal tam znovu ten hák? to ale ten down s tím Enganem nebyl nějak jako drtivý, tam prostě, tam si spíš, tam to spíš bylo i o té váze, od pohybu, že se tam sečete ty síly tam nebyla nějak výrazně otřesený, jako to prostě, hele, já, já nevím, jako, já úplně v tomhle jako, nesouhlasím, že, hele, jako 8 downů za kariéru není tak, není tak hrozivý a hlavně, jako, Fury prostě nikdy, ne, on neměl nikdy nějakou, jako, o celou, o celou bradu, on nebyl nikdy odolný. U něj, u, něj prostě hraje roli to, to, co já jsem, jako říkal předtím zápasem, Fury, Usik je, bojovníkem, jakoby, ten, který je takový vytrénovaný, on je prostě, on, je, on má to IQ v ringu a zároveň jako je, má skvělý, prostě skvělou přípravu, jo, jako on byl skvěle vytrénovaný Anatoliem. Fury, Fury je válečník, se vším co k tomu patří, on se prostě jako bojovík narodil. On prostě, on to má v sobě. Já nevím, jak to jinak jako popsat, on je prostě dobře, jako, dobře, boj, Jo, dobře. on jako prostě, on je, on je, on je fighter, se vším, co k tomu patří. Okej, okay. pojďme si říct, jak to vidíte? Bude dvojka, nebo co myslíte, že nastane teď? Oldo. všechno záleží na Fury, jestli bude mít vůbec motivaci do odbety a hlavně na tu přípravu. Jako, jako dvě, dva roky utíkal, už ty jde to taky, jestli se Usikovi bude chtít do odbety, když ho dva roky ho naháněl, aby ho do toho ringu vůbec dostali, že jo? S, jednou. s Klimasem a s Krasiukem, jak dlouho to vůbec trvalo, než ho prostě přesvědčili peníze, Potřebovala, potřebovala Turkyho, no, nejdřív. No Tyho, jedno, jednoznačně, jednoznačně, takže, ale záleží, jakou bude mít motivaci vůbec do, do odvety a tenhle on má vystaráno, že jo, ale na druhou stranu osm dětí bude potřebovat dědit něco, že jo, takže pořád, pořád je tam, pořád je tam ten zápas AJM ve Wembley a já si možná myslím, že to pro něj bude jednodušší cesta než další příprava na Usika. Martine. Hele, ve mně se bijou jako dvě věci. Já Usika zbožňu, sledu ho vlastně od začátku, co přestoupil do profi, viděl jsem ho v Londýně, jak vyhrál zlato, takže já ho chci ještě jako, bytěmu mu 37, tak si myslím, že furt je na jakým svým jako vrcholu, ještě ta výkonnost jeho neklesá, takže já bych ho chtěl stoprocentně vidět ještě v ringu, ale když nad tím přemýšlím jako z druhé strany, on, on, získal všechno, co má. On vybouchal křížovou váhu, on vybouchal těžkou váhu, jasně nabízí se tam odveta nebo, nebo skalp Wildra, ale potřebuje on tady tyhle skalpy ještě vůbec. On zničil dvě největší těžké váhy. Joshu, Furyho. Wilder je zenit, je za kompcem, víceméně se Teďka čeká jenom, jak dopadne s Zhangem a koho jinýho on tam má mlátit. Koho jinýho no už, on potřebuje. To no už se nedopadne ani proti Zhangovi, podle mě. Je to, bude, to bude jenom poslední do, do hrobu pro něj, podle mě. A, já to úplně tak nevidím. jako. Jestli, jestli se má někde Wilder trefit, tak je to právě teď, protože statičtějšího soupeře než je Zhang a pomalejšího soupeře než je Zhang. Pokud, po, pokud vydrží do závěrečných hod, tak ano. Tak o tom si řekneme za chvilku. Já ti říkám, Tondo, že ho může se smáhnout hnedka v prvním kole. Tondo, jak ty vidíš v budoucnost Fury Usyk? No, těžká otázka. já si myslím, že my tady furt jako říkáme, mluvíme o tom, a i fanoušci jako mluví o tom, co si řekne Fury, co si řekne Usyk. Všichni zapomínáme na ten, na ten aspekt toho Turkyho. Jo? Prostě tady to je v chvíli, v tuhle chvíli jako ta světová scéna, když nepočítáme ještě pár, pár výjimek z čele s Jervontou Davisem, tak vlastně v ta, tuhle chvíli ty kluci poslouchají, co jim řekne on. Já do té do saudsko arabské hlavy nevidím. Jako za mě, za mě, za mě jako pro Furyu dává smysl, dává smysl, že AJ pro jediný zápas jako ještě odveta, aby jako to ještě jako core stvrdil, ale já si myslím, že když bude odveta, tak jako to kor stvrdí, že prostě jako to bude možná i před limitem, bych se vůbec jako nedivil. No ale Jinak, jinak, jako když se tam podíváš na tu těžkou váhu, tak vlastně, vlastně on jako nemá moc, moc kým, no, ono jako, on je tam, on je tam ten, on je tam ten, ten mladěz, ale ten je prostě ještě moc mladý, ten mou se si ta umá. Takže... Maximálně z... Jared Anderson, jakože... No, kdyby. No ale jako on... Jared Anderson jako přeceňovaná, přece, za mě jako brutálně přeceňovaný frajer, to už je lepší, to už je lepší, ten, teď co jsme komentovali, vždycky zapomenu, uh, uh, Torres, junior, jo, jako, on jako, když se podíváš, hle, jako, já to tady mám otevřený, když se podíváš na tu těžkou váhu, na tu desítku, vtipný je teda ten, možná se k tomu dostaneme, Edge to Kabel na třetím jen. místě, ale máš tam prostě usy, konečně to otočili, že teda usik Joshua, Kabel, Fury, Parker, Duboa, Anderson, Hrgovič, Zhang, Joyce, jako tam jediný... Joyce. Jediný, co tam dává smysl, jako je Joyce, že by si dali odvetu, no, Joyce. Že jako, já nevím, no, jako pak tam máš Bakulího, White, Hunter, Valin, Sanchez a Jagba, já jako, tam nemá motivace jako s kým. takže jako pokud, pokud usik něco, tak odvetu s, uh, s Jurim. Ale zároveň jsem zvědavý, jako pokud k tomu dojde, tak jestli se mu bude chtít za těch podmínek, co jsou, že? protože jestli se nepletu, tak i ta odveta má být jako finančně lepší pro, pro Furyho. A teď je otázka, proč by na tom měl si Tam já, já, nevím, jak ta, já nevím, jak ta smlouva tam je postavená. Jo? To nevíme nikdo, takže jako jestli se tam k tomu něco může říct nemůže. Za mě je to prostě hlavně o Turkim. Já bych chtěl vidět odvetu, protože ten zápas byl skvělý. Mně se prostě strašně líbil a já bych je chtěl vidět ještě jednou. Dává větší smysl poslat uh, Furyho na AJ? Já si myslím, že k odvetě nedojde, protože ty důvody jste všechny řekli. Já ještě řeknu, že podle mě psychický stav Furyho, až vlastně jako dojde k procitnutí a zjištění, že vlastně jako to jeho, kdy se z každého problému vyhrabal a vždycky jako došel k tomu vítězství, ať to byl Vlad, ať to byl Wilder a tak dále, tak dneska zjistil, že není tím nejlepším borcem a že ten rebit nebo middleweight sausage a podobně ho skoro knockoutoval. A tohleto zjištění pro něj, podle mě, tak jak ho známe, nemusí být vůbec žádnou motivaci Na, no, naopak se to začne jako ještě víc všechno drolit. A už měl jedno takovýhle období. Myslím si, že všechno bude směřovat a Turky bude chtít vidět radši, radši zápas Fury AJ třeba ve Wembley, než odvetu Fury Usyk. A Usyk, ten myslím, že to řekl velmi dobře. Já jsem obětoval rok trénováním, neviděl jsem kvůli Furymu narození své dcery, svýho syna, nebyl jsem tamhle, nový rok jsem strávil v tělocvičně, ten si bude chtít dát teďka podle mě třeba devět měsíců oraz. A pak se bude zvažovat, co dál. A jeho, pro, podle mě, pro Usika je výzva znovu se utkat třeba s Hrgovičem, nebo s Jangem, nebo s někým takovým, kdo jako ještě může být tím contendrem. Určitě pro něj nedává, krom finančního smyslu, znovu jako AJ3 a Fury 2, ok, ale jako, nevím. A jestli k tomu ještě můžu, pardon, tak zase jsou tam takové ty dva aspekty. Tam je zále fakt strašně záleží na tom, jak je postavená ta smlouva, jo? Tý, na ten první zápas Fury Usyk a to my jim fakt jako nevidíme, jestli, jestli jako si může usik nebo oba dva ty boxeři můžou diktovat nějaký podmínky anebo, anebo ne, co se týče jako času. Jo. Druhá věc, jak říkáš, říká, že se to na ně může podepsat psychicky, já jsem tady několikrát opakoval, že Fury je prostě fighter. Ono fakt jako strašně záleží na tom, jak, jak se to on nastaví v té hlavě. A jestli třeba právě to, že teď podle mě, jako z mého pohledu, ztrácel trošku motivaci, že už ho to nebavilo a že víceméně jako se do tohohle nechal natlačit ostatně, jako kdyby ten zápas byl třetími třemi měsíci, tak si myslím, že chvíli dostal strašně nařezáno. Zase na druhou stranu, bo, na, po, na tiskovce po zápase říkali, jak si ten zápas užíval, že, jo? No, že viděl, viděl, že na něj má, že zjistil, ano. že na něj má, ale nechal si to prostě utíct mezi prsty, tak možná, že to by mohla být motivace, právě jako pro mě, to, jestli bude. Jako pro mě, pro mě si jako právě, já si právě jako říkám, jako, víš, jako jestli, že on teď, teď tu motivaci trošku ztrácel, ano. Teď vlastně, teď vlastně jako by se v něm mohl ještě jednou probudit ten, jako Tež ten tak. plamen toho fightera a říct si, ty vole, já ho chci porazit. Teď jsem a ho tam skoro měl. jsem skoro měl. Bude koukat, na highlight, bude se dívat na ten zápas znovu bude uvidí, že ale prostě... Potřebuješ, ale pro ten, pro ten oheň v sobě potřebuješ ano. ty emoce. On potřebuje, na, když se podíváš i na ten dokument, vlastně, jak byl na ten Netflixu, on je strašně vyčilovaný. On je prostě v klídku, v pohodice, protože má ten život, který chtěl a najednou mu někdo do toho života hodil vidle tím, že prohrál. A buď to, to, bude tak, jak ty říkáš, Aleši, že ho to prostě jako semená, že se na to vysere, a nebo to ještě jednou v něm zažehne ten plamen, který měl, měl ho, minimálně před Valerem i před klíčkem ho měl, a nakopne ho a řekne si, ty vole, já chci toho mrňavýho Ukrajince porazit. A udělá proto ještě... Jde jestli ještě do toho kývne. No a potom, a potom kdyby, na to, kdyby, na to, došlo, tak si, dá, tak si dají ten druhý zápas. Dovedu si představit, kdyby ho, fantazíru, kdyby ho kdyby vyhrál, že v tu chvíli řekne, hele, děkuju pěkně, nashledanou, skončil jsem. Jasně, a já tam jenom dodám, nebude to už o undisputed. Za dva týdny odchází pás IBF. Jemu, to, to jemu, si, jemu, to, jemu, jemu, na tom nezáleží. Ty to si myslím, že to, je tam, to byla ta motivace. Jako. Ale dobře, pojďme k dvěma dalším zápasům na té kartě, které stojí za zmínku znovu zůstaneme v těžké váze. Agit Kabajal znovu ukázal, že prostě se s ním musí počítat. Šest let ho Němci někde schovávali a on během šesti měsíců vyřídil dva top kontendry. Nejdříve Mahmudova, prosinci a teď stál proti Franku Sanchezovi, což byl jeden z těch obávaných borců, se kterým nikdo moc nechtěl jít. Frank Sanchez skončil TKO v sedmým kolem, mám pocit. Jo. se slovo Martinovi. Pojď do Martinovi, protože to já se omlouvám, že mám do toho skáču, jenom jsem chtěl dodat k tomu, že Fury se civilizoval, abych použil tu hlášku z Rochyho 3 od Mikyho. To je ten největší problém, co se mu stalo, civilizoval se. Tak nechám vám slovo. Jo, u mě je u Kabajela víceméně jako otázkou. My jsme ho viděli dvakrát vyhrát, dvakrát proti skvělým neporaženým klukům, ale ani Makmurov, a ani Sanchez, i když u Sancheze teda je problém jiný, Makmudov nebyl otestovaný. My jsme ho viděli, že to je velký, silný chlap s tvrdým knockoutem, ale co měl víc? Koho dokázal přeboxovat? Jaký zkušenosti reálně měl? A jasně, kabal ho rozbil na spodky. U Sancheze zase je ten problém, že Sanchez očividně zraněný koleno, bez pohybu, bez footworku, zaparkovaný v provazech a jenom dostával bídu, což teda naštěstí měl rozum, klekl si a nechal se odpočítat, protože jinak by dostával bytí celý zápas. A myslím si, že by dostal ještě větší bytí, než dostal. Možná by mu to mohlo ovlivnit kariéru, tože chvála bohu, že měl rozum, že si klekl a nechal se odpočítat. Ale ten, ten chlap byl poloviční, než normálně bývá. Podívejte se na zápas a jak byl, jak vypadal, a jak vypadal teď. to byl, to byl poloviční Frank Sanchez je mě to líto, ale Kabail, skvělý, přeju mu to, skvělý boxer, dobrý spotky, střídání pásem, rychlé ruky, ale porazil dva boxery, u kterých vlastně nevíme, jak na tom jsou. Jednoho zraněného a druhého nevotestovaného. Za mě. Jak to vidíte vy, pánové? Za mě Kabajl měl lepší soupeře. Už před zápasem se Sančézem je otestovanější a hlavně, když se podíváš na Kabailu v Instagram, Sedm let zpátky vidíš, že on spároval se všema z, z té špičky. On nebo testovaný ze sparingu. Tam i vidíš po zápas s těma Hmudové, tam Tyson přišel k němu, Agit mu gratuloval, že skvělý výkon v tom zápase. Takže za mě jako kabel černý kůň divize. Tony. Ale já, já, se tentokrát jako s chodu, jako schodu, no, protože přesně jako, hele, Machmodov jasně otestovaný, možná profi nebyl na druhou stranu, je to hodně kvalitní amatér, neměl, neměl špatný rekord. A Sanchez, tý noze, on, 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 tu bandáž už měl i v předchozí nápase, A ten zvládl, a tady je jako otázka, proč teda do toho šel, když, když se necítil, jako, jako, ty první dvě, tři kola, OK, no, ale to je pak jeho problém. Protože kapříci už, kapříci no, už připluli, tak musel. No, ale jako to je jeho problém, jako přiší úctě a určitě bych tím neskazoval, neschazoval výkonnost Kabajela, protože i díky Lukášovi konečnému, že vlastně, protože on je tak jako toho kluka, já nějaký pátek znám, nějaký pátek ho sleduju. A já už jsem, já už jsem říkal předtím, když vlastně SS nabídlo, nabídlo ten zápas, nebo teda nabídlo fightera do, do té Ameriky, tak jsem říkal, že větší problémy mi určitě dě, udělal Fury mu Kabajel než, než, než Už tehdy byl lepší a už tehdy hlavně Kabajel Švarcem látěl na trénincích, na spadincích. Viděl jsem videa, bylo mi to několikrát potvrzeno vlastně i jako z SSK, akorát, že prostě nad Švarcem držel, držel ochranou ruku trenér, že jo, Dirk. Takže, protože on to byl, on to byl, on byl jeho dítě. Tam se to zlomilo ještě, když prostě Švarcově hrá bylo a začal dělat s proměnutím píčoviny. No, takže Kabael, Kabael, jako je kvalitní boxer, má naspárované, jak říká Olda, jako se, se skvělýma boxerama chodil, jezdil do skvělých kempů. Slyšeli jsme to i o Tomáše, který se s ním taky potkal, ten kluk má, jako, má odolnost, to ukázal teď. Minimálně i s tím Sančezem, s tím Machmurem, že jako unese něco má rychlé ruce, má fakt jako hodně rychlé ruce, nemá možná takový pohyb, ale když se na to podíváte, tak on má takový úsporný pohyb, on si toho soupeře dokáže dostat tam, kam potřebuje. A nepotřebuje u toho poskakovat, nepotřebuje být nějaký extra rychlej. A vy, to těma rychlýma rukama a když potřebuje, taky jako má ten pohyb, pohyb těla. Jak říkal Odra, jako za mě, Ondra, jako za mě je to černý kůň divize a za mě to byl černý kůň divize už nějaký pátek. Já prostě jako doteď, já, já si někdy, někdy, někdy chci spojit jako s Ulfem, a zeptat se ho, proč ho prostě jako schovávali. on no, už měl nastartováno jednou, on už mě nastartováno jednou přesně s tím Čisorou, když, když jako porazil Čisoru, s tím, s nikdo nepočítal. A najednou bum on boxuje, boxuje, v Německu s druhořadými boxery. A najednou, najednou zase teda jako ho teda někde, nevím jak to proběhlo, prostě ho nabídli, Mahmudovi, on na to kejvnu toho zmátil, jak, jak psa. A teď, teď přijde Sanchez, toho porazí taky. Sanchez si dobře klekl poprvý, ale na druhý, teda si myslím, že, že si jako kleknul do noceně, protože tam, tam chytil čistý solar teda. U toho, u toho závěrečného knounu. Knou. Uh, ale jako v, já jsem na něj fakt strašně zvědavý, protože on jako není není není, není boxer, který by v něčem výrazně vynikal, ale má vlastně to, od, čeho ně, má od čeho něco. Uh -huh. A já zase, není neprověřený. Já, já budu souhlasit naopak s Martinem z jednoho prostého důvodu. Rok dozadu se utkal kabajel s Šmakičin. Byl rád, že doboxoval, protože tam dostal granát, ze kterého se nebyl schopen spamatovat. A Šmakiči, jako level C minus, jako nebo C, tak něco se stalo, možná změnil přípravu, nevím. Teď vypadá dobře, ale prostě Martin měl za mě, měl pravdu. Prostě Maghmudo ho podcenil, nebo něco se stalo, neměl svůj den, to se stane. Ale, Ale Sanchez to... přijel, při, přijel určitě zraněný, protože určitě na vážení jste si všimli, jak, jak vypadal. On byl dvojnásobný. Jasně, to není kabajelův problém, já, já to taky neříkám. Já jenom říkám, že Sanchez ze zápasu s Jackbou a Sanchez ze zápasu s Kabajelem jsou dva rozdíl, rozdílní borci. Dneska vypadal Sanchez, protože se ne... Bylo jasné, že se nemůže pohybovat. Tak byl jak Hulk na play a jeho pohyb s kolenem, který, který nevotočil, on, který byl mistr na kontry, kde by přesně mu ten kabajel chodil do těch kontrů to znamená, že je velký problém se jako otočit s tou nohou ne, Ale vypadalo, jako to, čas... vypadalo to jako za mě divně dávám kredit kabajelovi má v rekordu super dva borce a jenom si ho přeju teďka vidět fakt s někým kdo ho prověří, Parker, Joyce tyjo, to za mě by to dávalo smysl Martine, co ty? Ale ještě když ti do toho skočím, jak se zbavil o tom šmakíčím, jo? Tak nevím, jestli si to pamatujete, ale SES, nebo myslím si, že to byl SES, dělal uh, turnaj. Bigger is better. Pamatujete si to? Turnaj je těžký váh. Kabel tam dvakrát prohrál. Jevgení Orlov ho porazil. Jo, to, to ale ale, jo, ale, ale teď se baví, to se baví o jakým roce, a baví, teď se bavíme o roce 2024, jako jo, Jasně, jako je. jenom, jenom, říkám, jenom tady přiživuju, chápu, že se mnou nesouhlasíte, ale tady přiživuju tu svou, tu svou ten svůj narrativ toho, že porazil sice dva superborce, kredit mu určitě neberu, je to superboxer, ukázal, že ty zkušenosti má, ale jenom říkám, že Sanchez Poloviční a Makmudov profi nebo testovaný. Ty jsi říkal okay. skvělý amatér, ale Joka to byl taky skvělý amatér, jak dopadl. OK, jo? Ale, ale, jo, ale zase jako, jako bavit, se, bavit, se, o tom, co bylo před deseti nebo kolika lety, to se můžeme bavit o tom, jak vypadal Fury, Fury jak si Fury 100. To už, to už nebude. A před 12, před 12 lety na, na, na dokázal nafackovat sám. Jo. Ale já, promiň ještě, Aleš, já nemůžu to, když už se bavíme o tom Kabelovi a bavíme se o Sanchezovi. Sanchez a jak je rok 2021. On od té doby odboxoval několik zápasů, nevypadal ve všech úplně nějak extra skvěle. A když to vezmeš, tak jeho soupeři taky nebyli žádný, žádný zázraci. A já si vybavu, že minimálně s tím fá už ten, to koleno ofačoval za tej no Jo, Takže to je, to, je, jedna, věc. A druhá věc, když se podíváš zase pro změnu, jako když chceš jako říkat, že šmaky čeho nachytal. Kdo z těžký váhy nebyl za prvý nikdy nachytaný, stát se to může jde o to, v jaký byl fázi přípravy a jak na tom byl, když se podíváš, tak Kabajel, říct šmaky čím, s kým boxoval, se Šurem, a jaká tam byla pauza, to bylo skoro rok, on vlastně, on vlastně za, za, za ty od roku 2018, nebo oči Čisory, což je šest let zpátky, tak on boxoval, odboxoval nějaký pět zápasů, jo, to je, takže on nebyl, on jako, on nebyl v tom zápasovém rytmu, jo, takže, takže jakoby, argumentovat s šmaky, šmakyčím a tady tím není úplně košer a já, já, si myslím, že je potřeba ho prostě prověřit. Souboj s Parkerem by byl naprosto skvělý Za mě. Kordina Kakači. Oldo. Kaka, kakači krásně překvapil všechny. To nikdo nečekal samozřejmě. Sáskaře, no. <laughs> takže... Já pro, mě, pro mě je vyloženě tohle není váha, kterou bych sledoval, jo, takže takže úplně k tomu nemám co říct. Samozřejmě zápas jsem sledoval živě a byl jsem velmi milé překvapen jeho výkonem. Super. on byl hlavně asi víc namotivován než soupeř, evidentně to bylo i vidět na tom Martíne. průběhu. Ale Kordina mě dluží prachy. <laughs> každopádně, ale <laughs> <jsi výjdej prý. laughs> každopádně já jsem tady ten zápas jako viděl tak nějak po vočku, protože stejně jako, ne že by mě ta, ta váha nezajímala, ale tady ten zápas mě jako přímo, přímo nějak jako neoslovil. Vím, že Kordina měl jako štěstí jako na bodový jako s Rakimovem, Vaskézem. Jak, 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 psal Aleš, taková trošku protekce. Já jsem rád, jako, že to byl pěkný zápas, že skončil hezky. Byť, myslím si, opravte mě, jestli to tak není, byla tam nějaká kontroverze, že Kakáči mm -hmm. mu trefil při downu. Chová uh, to na zemi? Ne, ne, ne on, ne, ne. on tam nějak jako písko rozloučí, a on po písknutí dal jo, ještě těžký, fakt těžký. Myslím, že to byl zlom v tom zápase. Jo, jo. Já jsem právě viděl, že jako i spousta lidí jako to komentovala jako na netu, že, že to jako zřejmě jako mohlo ovlivnit ten zápas. Já si myslím, že to bylo byla docela jako jednostranná záležitost jako, že ho jako rozebral. Ale za mě za mě dostal koordina prostě bytí a dostal bytí i za ty, za ty za ty soupeře soupeře předtím, mě to připomíná, mě to připomíná Kurbanova. Jo, vlastně Kurbanov byl tak dlouho protěžovaný, až prostě dostal bytí naposledy. Chvála pána Bohu a teď to, teď to, teď to doběhlo, teď to doběhlo a nějaký úder takový, jako možná to mohlo nějaký způsobem ovlivnit, ale on prostě dostával nařezáno už předtím a dostával, dostával nařezáno potom a, a bylo to jenom o tom, jestli, jestli to dokáže nějaký způsobem ustát do konce, což nedokázal. Myslím si, že koordina bude muset jako na sobě hodně zapracovat. Jestli chce, jestli chce jako se předvést ještě, ale jako v té lehké váze, myslím, že je to lehká váha, nebo superper. superperový, jsou jako lepší borci než on. Jo, já s tím souhlasím. Já jsem mu nemohl zapomenout toho Rachimova, protože uhum. prostě tam, tam se ukázalo, jak jako byl protlačovaný. Myslím si, že tam měl Rachimov vyhrát. A dneska mu to kakačí prostě spočítal byl tvrdší, rychlejší a samozřejmě já si myslím, že se taky propisovalo to, že Kordina už není schopen dělat 130 a musí jít do lehké váhy. A v lehký váze tam dostane to bude mnohem těžší. Tam Takže dostane ještě větší bytí. bytí. Tak tohle byl speciální díl kývotu Fury Usyk. Doufám, že se vám naše poznámky k celému průběhu zápasu a ještě celému průběhu, celého eventu. Líbili od mikrofonu zalevej hák kloučí Aleš Seifert. Zonda A naši děkujeme. dva přátelé. Olda. Martin. Děkujeme za pozvání a budeme se těšit třeba někdy příště. Já taky moc děkuju. Díky Mějí moc, Uvidí, Určitě se uslyšíme brzy. Poslouchejte nás, stahujte, lajkujte, podpořte nás na Patreonu a užívejte. Naschle. Naschle a ještě bych chtěl, sledujte náš nový web Sports Insider.